do it ourselves, but we will put the enemy in the position where they will have to choose between giving us freedom or giving us death. And therefore, as a free man, I take pride in the word. My Lord, I am itself acute. I hope to live out the true meaning of its creed. The gap between the richest 10% and the poorest 10% has widened. And the communist world. This nation will rise up. Hezký den, vítáme vás u dalšího pokračování podcastu Kolaps, který pro internetový deník Alarm.cz připravují Jan Bělíček a Pavel Šplíchal. Celý svět momentálně sleduje ukrajinskou iniciativu přímo na ruském území. Ukrajinské jednotky vnikly do Kurské oblasti a už třetím týdnem zde kontrolují poměrně velké území. Co se to vůbec stalo a jak se to bude dále vyvíjet, o tom si dnes budeme povídat s naším hostem. Ale v tuto chvíli bychom vám ještě chtěli připomenout, že stále pokračuje naše crowdfundingová kampaň pojmenovaná Bez vás to nepůjde. Na portálu darujme.cz obracíme se v ní především na ty z vás, kteří a které nás pravidelně posloucháte nebo čtete nebo obojí a zatím Alarm nepodporujete měsíčním pravidelným příspěvkem. Připomínáme, že celý náš obsah je zcela zdarma pro všechny a rozhodně na tom trváme a nehodláme nic měnit, ale abychom mohli fungovat udržitelně a stále kvalitněji a kvalitněji, potřebujeme pomoc všech, kteří si to momentálně mohou dovolit. Pokud tedy patříte mezi těch 200 000 lidí, kteří se každý měsíc pravidelně vracejí na naše stránky, zapojte se do naší kampaně a podpořte svoji oblíbenou redakci, redakci Alarmu, a samozřejmě moc krát děkujeme všem, kteří nás už podporujete. Jste skvělí, bez vás by nebylo. Co by nebylo, Honzo? Pavle, bez vás by nebylo nic, za prvé, za druhé, ty jsi mi tam nenechal žádný fundraisingový kec, tak já teďka jenom tak poděkuju všem, kteří už to dělají a zapojte se do naší kampaně. Díky moc. Díky. Zatímco se ruské jednotky stále přibližují k ukrajinskému městu Pokrovsk na Donbase, Ukrajinci podnikli odvážný útok přímo na území Ruské federace. Podle některých hlasů se jedná vůbec o první vojenskou invazi na ruské území od konce druhé světové války. Pokud se v situaci na bojišti chcete víc zorientovat, dnešní kolaps je přímo pro vás. Budeme se o tom bavit s bezpečnostním expertem Vojtěchem Bahenským, který v současnosti působí jako výzkumný pracovník v Peace Research Center Prague a také na Institutu mezinárodních studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Ahoj Vojto, po nějakém čase zase tě vítáme v kolapsu. Čau. Ahoj, díky za pozvání. My rádi. Mrzí mě, že jsem tady. Pamatuju si, že minule jsme si říkali, že snad už třeba to nebude potřeba, abych sem přišel. A... No vidíš to, ty jsi, teď mi nahráváš teda na trošku nečekanou otázku, tak můžeš si za to sám, ale ty posledně jsme tady vlastně ten rozhovor anoncovali, nebo titulek toho rozhovoru bylo Na Ukrajině už dobré scénáře došly. Mě by zajímalo, jestli to podle tebe furt platí. Ne, jako rozhodně. Jo. Jakože tato věc vlastně nic moc zásadního asi v tomhle nezměnila. Já se bojím, že ne. Jo. A když jsme se o tom bavili minule, tak jako ten hlavní argument prostě byl, že ty napáchané škody už jsou tak strašně velký, že moc jako nevidím, jaký by musel být výsledek, aby je jako vážil. Jo. Což prostě jako nehledě na to, jak strašně velký úspěch z toho může být teď, a já se bojím, že tohle zase jako není žádná úplně jako revoluční věc, tak si myslím, že to jako ten hodiny zpátky to nevrátí. Jo? Jako města to znovu nepostaví, jako lidem to život nevrátí, takže jako v tomhle ohledu to rozumím, asi nepřekonám svůj životní pesimismus a jako budu na tom trvat. Dobře, jsi správně v podcastu Kolaps. Mm-hmm. Ještě než se teda dostaneme k tomu hodnocení té ofenzívy a zároveň i ruské ofenzívy, tak můžeš nám jenom zhrnout, co se teda v posledních týdnech v Kurské oblasti vlastně stalo? Jako všichni víme, že prostě Ukrajina zaútočila na ruský území. Takhle, jako to v počátcích, to jsme teď bavili vlastně před začátkem nějakého 6. srpna,
objevily se zprávy o tom, že ukrajinští vojáci vstoupili na ruský území. To není něco, co bylo úplně nový. V minulých letech a měsících prostě docházelo k nějakým jako malým útokům, které většinou byly minimálně prodávané, takže jsou realizované vlastně těmi dobrovolnickými jednotkami Rusů, ale většinou to opravdu byly jako takový spíš jako nájezdy. Pravděpodobně primárně spíš kvůli jako nějakému psychologickému efektu a jako dobrému vizuálu. Byly předpoklady nějaké, že se opakuje, nicméně tohle to bylo největší. Zpočátku bylo zapojených zřejmě něco kolem 1000 vojáků a skutečně se jednalo o jako plnohodnotný útok s vlastně využitím jako vševojskový útok, který prorazil vlastně ty jako relativně slabé obranné linie, které tam je Rusové vybudované. A to, co následovalo, je to, o čem se často tady bavíme vlastně od začátku války a to, co, jak vypadá průlom. Takže v podstatě, no, to znamená, že skutečně ty ukrajinské jednotky prorazily tu v téhle oblasti relativně mělkou obranu a najednou vlastně před nimi nebylo nic a nikdo. A mohli postupovat velmi rychle, velmi daleko. A Rusko postupně teda začalo nějak reagovat, nicméně ta situace, která se tam vyvinula, je samozřejmě jako na pozorování hodně jiná, než to, co jsme zvyklí pozorovat třeba z posledních měsíců z té fronty, protože ten rychlý postup, a je to v něčem třeba srovnatelné trošku s tou charkovskou ofenzivou z 2022, vytváří to vlastně spoustu jako potenciál pro rychlé postupy, ale také to, že třeba to území, které může na mapě vypadat, že je kontrolované, tak reálně úplně kontrolované není, že prostě ty síly postupují relativně rychle do velké hloubky a za nimi třeba můžou zůstávat kapsy nepřátel. Spekulovalo se, mluvilo se o tom, že tam byla řada případů palby do vlastních, vzhledem k tomu, že samozřejmě jakoby tahle situace vytváří chaos. Chaos povětšinou pracuje spíš ve prospěch toho útočníka. Jo, to znamená, že třeba někde vysokopravděpodobností ruské helikoptéry pálily vlastně na vlastní konvoje. Obráceně pravděpodobně třeba došlo k tomu, že ukrajinští vojáci se někdy stali obětí vlastní rozšelecké palby, protože vlastně postupovali rychleji. Jo. A v tomhle relativním chaosu, tak vlastně první týden se o tom spíš spekulovalo, z ukrajinské strany těch zpráv příliš mnoho nebylo. V tuhle chvíli se mluví o tom, a zase nemáme přesné informace, že tam je nasazených něco kolem třeba 10 000 ukrajinských vojáků s těžkou technikou, postoupili zhruba 30-35 kilometrů do hlouby ruského území. Podle ukrajinského generálního štábu je okupovaných nebo jako obsazených asi 1100 kilometrů čtverečních. Zní jako hodně, nějakých prostě 35-35 kilometrů. Zároveň třeba si uvědomit, že to není to úplně jako drasticky velká oblast. V těch prvních hodinách samozřejmě se objevoval nějaký jako hyperoptimistický scénář, že postupuje se na... Na Moskvu. Ano, na jako jo, jako bylo to asi memy, ale jako ono dneska na tom internetu občas jako je těžký už jako poznat, že za první, co je myšlený jako mem, co není. Jasně. Ono spousta těch věcí, co ani není myšlených jako mem, pak tak vypadá. Mm-hmm. A v obráceně jako je těžký, jak se to lidi vyloží, jo? Že některý ty memy, jako, pokud člověk zrovna není součástí té správné kultury, tak jako nemusí být úplně srozumitelný, že to je jenom for. Jasně. Jo, takže prostě jako Kursk je ještě hodně daleko, o Moskvě nemluví, jo? Že vlastně je to relativně jako pořád malá oblast. No, ty jsi mluvil o tom, že ty výpady předchozí byly pod vlajkou, nevím, jestli to vždycky byla ta Legie Svoboda Ruska, ale vlastně nějaký jednotky ruských občanů, kteří vlastně bojovali na ukrajinské straně, jestli to můžeme takhle říct. A tohle ale asi nebude tenhle stejný případ. Máš pocit, že to bylo jako pečlivě naplánovaná, promyšlená akce? Ne, jako to rozhodně to byla naplánovaná, jako to takováhle akce se nedá provést neplánovaně, jo, že to jako přesně jako ty průlomy fronty se nedějou jako většinou jako omylem. Jo. Tohle je opravdu, a jako dneska už o tom máme asi víc zpráv, že to byla jako velmi pečlivě naplánovaná akce, která byla držená hodně pod pokličkou. Na to jsem si chtěl zeptat. Vlastně jak mezinárodně, to znamená, že Ukrajina neřekla Spojeným státům, nebo mimo si neptala. Jako je klasické heslo, lepší žádat o odpuštění, než o povolení. ale i v rámci Ukrajiny jako se to nešířilo zřejmě jako jenom několik málo syrský vlastně jako velitel ukrajinských sil a ti důstojníci, kteří museli. A několik obraných důstojníků a samotný prezident ukrajinský, tak ty věděli. Nicméně se to držilo hodně pod pokličkou.
což bylo nepochybně jeden jako z základních vlastně klíčů k tomu úspěchu. Že se to podařilo utajit i před tou jako ruskou stranou, no, že vůbec nic netušilo. No, nebo tak to utajení, že jako má různý významy. Jo, protože když si řekne utajení, tak představíme, no tak druhá strana vůbec netušila, jako, ale ono reálně stačí, pokud se to nějak jako trochu zamaskuje. Jo? Třeba se mluví o tom, že Ukrajinci sami mluvili o tom, že se obávají jako ruského útoku v téhle oblasti, a tedy Rusové si to mohli vyložit tak, že se připravují, že se vlastně připravují, že tam konstruují síly, protože připravují, že se obávají ruského útoku v té oblasti. Jo. Stejně tak samozřejmě možný, že jako mluví se o tom, jako tak ty ruský blokeři mluvili o tom, že se o tom vědělo, že se předtím varovalo, že tam ty ukrajinské síly jsou. Jo. To podcení, ale, prostě. No, nebo to prostě vyhodnotili, že tohle bude jenom jako, že to je pokus odlákat ruský síly, až k tomu útoku reálně nedojde. Jo, tam těch scénářů je strašně moc. Nicméně faktem prostě je, že se povedlo to udělat tak, aby Rusové nepřisunuli ty posily dopředu vlastně do té oblasti. Já nevím, jestli jsme to řešili posledně, ale mám pocit, že se v souvislosti s tou fází toho konfliktu, ve který jako momentálně třeba posledních 8, možná i rok vlastně byl, tak se říkalo, že ty strany před sebou už jako vlastně nemají žádný tajemství, že je velmi složitý jako utajit pohyby těch jednotek, nasazení sil a tak dále, a najednou přijde prostě něco takovéhohle. Je to výjimečná situace? Já jako nevím, do jaký míry výjimečná. Jo? No, jako ty tajemství zase, to, o čem se mluví, je, že tím, že je velmi obtížný ty jednotky úplně skrýt, tak o to důležitější je to nepřítele zmást ohledně toho třeba, kolik jich je, jaký je jejich účel, jaká dispozice a tak dále. Jo. Zároveň tady jako pomohla věc, kterou dneska lidi možná hodně podceňují, jako v éře prostě moderních technologií, a to jsou prostě stromy, zeleně. Jo, dodnes prostě zaparkovat ty jednotky jako v lese je velmi účinný jako způsob, jak je skrýt. Ostatně i tak vlastně jako většina těch útoků dneska probíhá vlastně spíš skrz ty jako remízky nebo prostě lesy, které umožňují aspoň nějakou míru jako skrytí před tím právě pozorováním. Nakladatelství Alarm vydává další důležitou a nesmírně aktuální knihu. V pořadí druhým překladem našeho nakladatelství je publikace Etnické čištění Palestiny od izraelského historika Ilana Papého. Ilan Papé se odvážil nabídnout jiný pohled na události v Palestině mezi lety 1947 a 1949, než jaký po desetiletí předkládal oficiální izraelský výklad. Pořiďte si knihu Ilana Papého na našem e-shopu e-shop.deníkalarm.cz. No, takže mluvili jsme o tom, že Ukrajina pronikla do Kurské oblasti, 1000 km2 je nějaký území, na kterém teďka operuje, těžko říct, jestli je okupuje, nebo prostě kontroluje. Hezký neutrální slovo. Ale zajímá mě ta reakce ruské strany, jako jak vlastně vypadal, jaký typ vlastně bojů teď v té oblasti vidíme, jak na to ruská armáda reaguje. Jako z vojenského smyslu. Jestli jako to nechává jako bejt víc, než by měla, nebo co tam vlastně teďka se děje? Jako víc, než by měla, jako na to nedokážu odpovědět, asi tak jako už jako hezky normativní, ale ne, faktem je, že Rusko přesunulo nějaký síly do té oblasti. A přesunulo odkud? Část z nich z Ruska zřejmě, část z Ukrajiny, nicméně nepřesouvalo je z těch oblastí toho hlavního směru útoku. Ano. To je to, o čem se na začátku spekulovalo. A jako že, by dneska, že by si uvolnili. Tak, ano. Že by vlastně jako ulevili těm hlavním směrům útoku někde u New Yorku, na Pokrovsk, a k tomu nedošlo. Převelili se zřejmě nějaké jednotky od Kupiansku nebo z Záporoží. V tuhle chvíli já jako se netroufám upřímně říct, kolik tam třeba Rusko má vojáků, a my o těch bojích ani jako nemáme nějak jako úplně zásadně detailní informace, myslím, o té jako ruské oblasti. Jo, faktem samozřejmě je, že ty boje jsou méně přehledné a ani na jedné straně, myslím, zatím nejsou úplně jako vybudované jako obranné linie, které jsou jako srovnatelné s tím, co vidíme na Ukrajině v tuhle chvíli na většině fronty. Jo, takže tam jako může to být jako o něco jako fluidnější asi slovo. Jo, jinak jakoby ten charakter těch bojů je asi vlastně jako podobný jako kdykoliv jinde. Jo, znamená, že relativně jako významná role pěchoty, dronů, pozorování, dělostřelectva, klouzavých pům,
a tak dále. Jo, jako myslím, že tohle to jako není nějak jako speciální zásadně oproti jako jiným oblastem. Teď, když vlastně ten postup se už začal jako výrazně zpomalovat. Já mám takovou strategickou otázku na tebe. Jaký smysl má zaútočit na Rusko nebo svého nepřítele v situaci, kdy ten nepřítel stupňuje svůj tlak na tvém území? Vlastně, co tím Ukrajina signalizuje, nebo jaký byl ten jako hlavní záměr? O co jim jde? Podle tebe. No. Hele, takhle, já myslím, že na tomhle možná zabijeme jako velkou část jako dnešního podcastu. No. Pojďme do toho. Tak to je vlastně to, co se teďka řeší. No, já si myslím, že můžeme se bavit o jako několika možných benefitech, který tam Ukrajina může sledovat, a pak si nějak jako rozebrat, jako který z nich jsou asi realistický, kterým z nich může dojít. Jo. Když vemu od toho, co jako asi jako zatím minimálně bylo úspěšný, tak nějaký psychologický efekt, a to asi primárně na ukrajinské straně. Jo, samozřejmě prostě jako boje, který vlastně Rusko převzalo iniciativu v podstatě od podzimu minulého roku, a od té doby je kontinuálně Ukrajina v defenzivě. Jo. A to samozřejmě prostě vytváří jako celku přirozený vyčerpání a nějaký jako pesimismus. A to se může bavit o ukrajinských vojácích, ukrajinském obyvatelstvu, ale i třeba na západě. Což jsou dvě trochu oddělené věci, nicméně jako bavíme se o nějaké psychologické rovině. Což je taková PR psychologie. Jasně, ale to prostě hraje roli v té válce. Jo, jako já nevím, jestli pamatujete třeba, jak jste četli o Doolittle Raid za druhé světové války. Já ne, teda. Jo, taky ne, no. Přijde jako relativně na začátku, vlastně po napadení Pearl Harbor, tak Američani přišli s nápadem, že budou bombardovat Tokio, naložili vlastně lehký bombardéry Mitchell B-25 na letadlovou loď, který tomu vůbec nejsou určený, nemůžou na ní přistát, ale můžou z ní jako velmi teoreticky odstartovat, když byli extrémně odlehčený. A s těma přiletěli Japonsko, schodili pár pům na Tokio a přistáli pak v Číně. V Číně? Oni byli spojeni? No, jako by Čína, co bojovala s Japonskem. Jo. A jediný zásadní efekt tohohle prostě psychologický. Takže v těch měsících, kdy jako Spojené státy prohrávali v podstatě kdekoliv, a než naběhne vlastně ta jako schopnost Spojených států nějak jako přijít do protiofenzivy, tak bude daleko, tak tohle prostě mělo obrovský psychologický efekt jako pro vojáky americký, ale i třeba doma. Nelze říct, je to PR akce a tedy to jako nic neznamená. Jo, tohle je hmatatelná, reálná věc. Jo, samozřejmě potenciální rizikový je, že ty zisky z tohohle se můžou rychle vymazat. Jo, kdyby prostě, já nevím, ale jako neříkám, že to stane, jo, ale kdyby prostě za měsíc jako najednou Rusové obklíčili ty síly v Kursku, tak se to zhoupne na druhou stranu zase. Jo, že naopak s optimismem bude o to větší deprese. Tak, že? Jo. Ale minimálně v tuhle chvíli, myslím, že tohle byl obrovský úspěch, ať už dovnitř na Ukrajinu, i pro ty vojáky třeba na frontě jinde, tak i pro třeba na západě. Že dlouho nepřišla žádná taková vlastně pozitivní zpráva. Jo, takže to je jakoby ten psychologický efekt jako dovnitř nebo na západ a na Ukrajinu zatím úspěch. Jo, a může to být jeden z těch důvodů, nebo jeden z těch jako úvah, který jako se na Ukrajině syrským honili hlavou. Třeba, Druhá psychologická rovina může být dovnitř Ruska, jo, že to může, jakoby, tady, a to je kolem spousta spekulací, prostě, že to nějak jako podlomí důvěru Rusů v Putina, ochotu jako tolerovat tu válku, to, že se jich to netýká. Jo. Jako mohlo to být nějaká úvaha zatím, asi teoreticky jo, ale myslím si, že pokud jo, tak nebude fungovat. A není to moc domyšlený. Jo, že myslím prostě, že jako minimálně v krátkodém horizontu to Putina nějak zásadně neoslabí. Jo, ta obsazená oblast je strašně malá. Putin reálně, nebo ruský režim prostě stále kontroluje jako dominantní média. A upřímně myslím, že většině Rusů je to tak trošku šumák. No a naopak může to jako, že vzbudit nějakou větší antipatii vůči potenciálně to může, ale to si myslím, že úplně asi taky nevypadá, jo? Že jak se mluví o tom, že jak ruský režim jako roky pracuje na tom, aby ty lidi byli apatický. Tak jsou prostě apatický, no. Tak jako jasně, tak samozřejmě ty, co museli se evakuovat z Kursku, tak jsou zoufalí, ale co z toho, jo, tak to prostě... To je úplně super mini zlomek. No, jo, no, ale jakoby, furt je to 120 tisíc. Jasně. Jo, jako, řeknu úplně jinak, tak jako okupace jako obrovský, jako velký části ukrajinského území nepodlomila jako důvěru Ukrajinců v jejich vládu a jejich schopnost bránit. Jo, jakože, já tady bych se o tom moc nesliboval. Jo, že to jako, můžeme se bavit, já nevím, za 5 let, že to jako byla nakonec jedna z těch věcí, která byla zárodkem něčeho, co pak vedlo k tomu, že ten režim padnul, ale myslím si, že teď jako v horkázmu horizontu žádný efekt reálně. Takže to byla druhá věc. Takže to jakoby dvě aspekty té psychologické stránky věci. Druhá věc, o které se můžeme bavit,
je nějaká jako vojenská. Jo, to znamená, jasně, pokud zaútočíte někde, to soupeř nečeká, můžete mu třeba uštědřit jako disproporční ztráty. Mm-hmm. Jo. A zároveň při útoku vždycky tohle je poměrně těžký. Jo. To, co říkám, jako vždycky všude, ono, jako, musí být lidi jsou otrávený už, ale my prostě jako reálně, zatímco vidíme velmi dobře, kde je frontová linie a kdo kontroluje kolik území, jako velmi málo víme o tom, prostě kolik ty strany reálně ztrácejí vojáků a jaká je tahle situace. Jo, takže tam se to úplně netroufám jako tuhle chvíli soudit. Jasně byly tam úspěchy v tom, že prostě řada vojáků jako ruských se vzdala, minimálně nějaké třeba stovky, možná ještě nějaké tisícovce třeba, jo, což zase zní hodně, pomůže to třeba Ukrajině vyměnit nějaký jako víc vojáků jako z ruského zajetí. Na druhé straně zase jako pro nějakou jako referenci, bavíme se o válce, kde umírají stovky lidí na každý straně, na obou stranách denně. Jo. Jo, takže prostě bavíme se o tom, dobře, tak tady jsme poskočili, to je o pět dní jako navíc, jo, ale není to prostě, že by tady najednou jako Ukrajinci obsadili, jako zlikvidovali jako stejný množství ruských vojáků jako za poslední rok, jo, to vůbec ne. Jo. Zároveň to může třeba v nějaký jako rovině trochu zkomplikovat ruskou logistiku, ale jako by, tady jsem velmi skeptický k tomu. Myslím, že to jakoby po tajtý stránce tam toho jako důvodu moc není z hlediska těch jako ztrát. Druhá další věc z vojenské stránky, mohli Ukrajinci doufat, že to právě odčerpá ty ruské síly z Ukrajiny. A teď se můžeme bavit, jako proč. Jo, mohli doufat, že to oslabí ten ruský útok, nebo ty jako hlavní směr ruského útoku. To se zatím nestalo, vypadá to. Zároveň taky jako můžou doufat, že to třeba oslabí jiné části fronty. A pokud by náhodou Ukrajina ještě pořád měla síly, tak pak může pokusit o nějakou jako jinou ofenzivu někde jinde. Jo, zase. Naše jako schopnost vidět to, jako jestli, jaký Ukrajina třeba má nebo nemá rezervy, je jako podle mě velmi omezená. Jo. Já jsem tomu spíš skeptický k tomu, že by v tuhle chvíli třeba Ukrajina měla síly na to jako zaútočit u Záporoží, protože tam teď Rusové jako odvalili nějaký síly. Ale no. Je to prostě pokus zatřást s tou situací a možná někde by se mohla otevřít nějaká kapsa. Mohlo by to být tohle. Jo. Jo. Teď se objevily nějaké spekulace, už ani nevím, jestli na ruské nebo ukrajinské straně, že by mohlo dojít k nějakému útoku u Záporoží, jo, ale zase jsme ve válce, kde prostě obě ty strany mají obrovský zájem na tom přesně tyhle věci šířit, aby vyvedli tu druhou stranu z rovnováhy nějak a donutí lidí jako k nějakému jako vlastně suboptimálnímu nasazení těch sil. Jo. Pak se bavíme o, jako, já myslím, že teď jsme na konci snad, zapomněl, teda doufám, ale bavíme se o poslední věci, což je jako nějaká pozice pro jako možný vyjednávání. Respektive jako tomu, že tím, že Ukrajina se dlouho bránila, dlouho to vypadalo tak jako, že spíš jako postupně prohrávající jako pad, tak mohlo, já myslím, že Ukrajina se tohle strašně obává, celkově oprávněně. Jo, protože čekají nás přes americké volby a pokud prostě k moci přijde Trump, tak samozřejmě jako nikdo moc nevíme, co se stane. Jo, jsou jako někteří prostě říkají, hele, prostě Trump taky může přijít, pokusit se o jednání s Putinem, pak se naštvat a zvednout podporu Ukrajině. Myslím, že to není jako osobně si myslím, že to není to, pravděpodobný, ale jako stát se to může. Jo, prostě v tomhle prostě fakt jako myslím, že je velmi těžký to předvídat. Jo, ale myslím, že ta obava je taková, že prostě jako přijde Trump a v Americe se řekne, hele, tohle nikam nevede. To není naše válka. Pojďme prostě to jako nějak zamrazit na to linii, kde to je teď. A v tomhle kontextu to, že Ukrajina bude kontrolovat nějakou část ruského území, tak zaprvé vlastně to, jak narušuje tu představu o tom, hele, tohle je to zamrzlý. Jasně. A prostě Ukrajina jenom jako prohrává. A za druhý to víceméně jako velmi komplikuje nějakou tu představu, hele, tak to zamrazíme na tom, kde to je teď. Protože se předpokládá, že Putin by jako nebyl v pohodě s tím, že to zamrazíme s tím, že prostě Ukrajina kontroluje jako ruské oblasti. Jo. Tenhle scénář předpokládá teda, že by tam jako, že to Ukrajinci ale musí udržet. Jo, což zase není vyloučený, prostě pokud Ukrajinci jako se tam povede jim zakopat, ale se vlastně mluví o tom, že ten jako další průběh bude, že se Ukrajinci vlastně pokusí to rozšířit tu jako obsazenou oblast vlastně západním směrem ještě, jako víceméně cirka by to zdvojnásobilo tu kontrolovaný území a získali by tam jako relativně nějak bránitelnou frontu na té řece, kde jako v poslední době jako vyhazovali do vzduchu ty mosty, tak prostě jako není vyloučený, že by to mohli ubránit. Jo, takže tam jako potom tenhle nějaký jako mezinárodně politický, spíš jako dlouhodobější plán v tom taky může hrát roli. No a ještě než se vás pustím ke slovu, tak jako poslední věc řeknu jenom, jo, že si myslím, že je jako strašně naivní v tom hledat nějaký jako jeden plán, který tam za tím byl, jako byl, která z těch věcí to teda byla.
Jo, protože prostě, když se uvažuje o něčem takovýmhle, tak prostě jako, asi jako každý, když prostě člověk něco plánuje někdy dlouhodobě, tak prostě uvažuje jako různé výhody a různé nevýhody a pak se to na konci nějak sečte a řekne si, jako jestli to vychází dobře. A plus prostě počítá s různýma scénářema. Jo, že prostě zvažuje, hele, když to půjde dobře, tak to uděláme takhle, a když to nepůjde dobře, tak můžeme udělat tady ten jako odbočku, jiný plán trošku a třeba se stáhnout a taky to bude dobrý. Jo. Jo, že myslím si, že tady jako lidi mají často hroznou fixaci s tím mít představu, prostě, že tady to je přesně plán a ten buď vyjde nebo nevyjde. Jo. Hmm. Přičemž reálně ten výsledek prostě bude nějaký spektrum. Jako od toho, a ty totální úspěchy a totální neúspěchy jsou vlastně strašně vzácný. Skoro vždycky ta situace ještě nějak zachrání, že to není jako úplná katastrofa. Jo, a skoro nikdy se nepovede, že by to byl úplně jako neomezený kompletní úspěch. No. No tam jde o to, že i když třeba teda z toho, co říkáš, i kdyby to třeba vojensky nemělo zas takový jako význam, tady držení toho teritoria, tak vlastně z toho, dejme tomu diplomatického hlediska nebo mezinárodně politického hlediska, to vlastně význam má stejně a má pro ukrajinskou stranu smysl to území držet prostě. Jo, to by bylo v tuhle chvíli asi moje čtení. Hmm. Jo, samozřejmě jako do toho zase vstupuje otázka toho, jaký jsou náklady té operace a tedy jakoby, co to bude znamenat jinde. No, no, prostě to no, není to, jako, což mě zatím, což se vracíme vlastně k tomu přesně, Pavle, tvojí otázce na to jako stahování těch sil, okolikou pošt rodině, ale z toho stahování těch sil v rodině, že no. Bylo jako zná, že na začátku té jako operace byly i z ukrajinské strany jako spousta hlasů vlastně jako strašně skeptických. Jo, protože přesně říkali, hele, prostě my tady fakt máme jako kritickou situaci na frontě. Přesně. Proč podnikáme něco jiného? No, no. Pak se ta jako atmosféra hodně změnila a všichni byli nadšený, hele, to je hrozný úspěch, prostě to je skvělý, spruha, konečně taky bojujeme na ruském území, báječný, prostě vzdávající se Rusové, skvělý. Teď si myslím, že už to zase pomalu obrací jako zpátky, prostě s tím vědomím, hele, prostě ten postup tady dál pokračuje. A jako ukázalo prostě se, že jako vlastně entuziasmus, samozřejmě prostě to nadšení z toho malinko vyprchá třeba. A jako myslím si, že to, do jaký míry to bude znamenat třeba jako větší ztráty u Pokrovsku, prostě jako ještě nevíme. Mm-hmm, ale moje otázka je jakoby taková, mohli by těch 10 000 vojáků, jakoby vše vojskových, takže nějak zorganizovaný prostě štáb a všechno, přípravy a tak, mohl by takováhle síla jako udělat nějaký na východní frontě, neříkám průlom nebo, ale prostě narušit, třeba vylepšit tu pozici té Ukrajiny, protože 10 tisíc už, já vím, že tam se asi tam válčí větší množství lidí, ale 10 tisíc lidí, včetně techniky a těch dalších jako support, to už prostě i by tam prostě nějakou roli hrálo, nebo ne, to je moje otázka, hrálo? Hrálo, ale jako, ne, jako jasně, není to jako, on jako by hráli by asi disproporčně malinko větší roli, protože Ukrajina tam sadila spíš jako zkušený jednotky, jako relativně, jak bych mohl říct, elitní jednotky, jako speciální síly a tak, jako na té kurské oblasti. Jo. Teď samozřejmě otázka, ta úvaha taky mohla být, tyhle zkušené jednotky můžou být lépe nasazený jako pro tady jako mobilní válku, než aby se byli posazený v zákopech a nechali se bombardovat. Jo, a to může být taky ta úvaha, jo? Že vlastně tady jakoby jejich hodnota tady bude vyšší než jejich hodnota jako v té obraně. Jasně. Jo? Takhle se na to dá koukat. Jo? Samozřejmě bavíme se o tom, že já nevím, ukrajinská armáda má, no a teď jako pro, já nevím, se bavíme se o 100 tisících lidech, jo? Takže to není jako, že je prostě čtvrtina ukrajinské armády něco. Jo? Jo? Na druhé straně, pokud by třeba ta dělostřelecká munice, která je dneska nasazená jako na kurské oblasti, byla nasazená někde jinde, mohlo by to třeba snížit ztráty ukrajinských vojáků, umožnilo by to třeba rotace nějaký. Jo. A to znamená, že by třeba zachovalo více ukrajinských vojáků pro nějakou nadcházející potenciální ofenzivu třeba v roce 2025. Jo. Jo, že tady jakoby, na tohle se hrozně by odpovídá, jakoby to byla strašně dobrá otázka. Jo. Ale to je otázka, kterou jako si odpovídá štáb 30 důstojníků někde na Ukrajině, který mají k dispozici kompletní tabulky a prostě rozpisy jednotek a tam to tomu jako uvažujou, jako co by to tak jako mohlo znamenat. A ti to vyhodnotili, že to stálo za to, že? A tady to trošku taky vypadá takový štáb, ne? Jo, akorát jsme tu tři a nemáme ty tabulky. Ani žádný hodnosti asi. No, ale ne, určitě nemáme žádný hodnosti, ale jenom akademický, ale vlastně ani ty ne. Ale jo, jakože proč to říkám, že jako samozřejmě, pokud prostě tam by ty síly zůstaly na Pokrovsku, tak třeba by jako způsobili nějaký zase velký ztráty těm Rusům při tom postupu, třeba by ten postup zpomalili. Teď samozřejmě nevíme zase, kdy se ten postup vyčerpá ruskej a jestli, kam dojdou.
Jo. A třeba jakoby, že to je jako nějaké jako kontrafaktuální uvažování, dobře, i kdyby ty jednotky nebyly nasazeny na Kursku, ale byly nasazeny třeba u toho Pokrovsku. No, jako nějaký pokus protiofenzivy. A nechali bychom to jako, jakože myslím, že tak takhle, tam není prostor podle mě moc pro protiofenzivy jako ukrajinský. To by nešlo. Ne, protože tam prostě ty jako ruských sil je mnohem víc. Ten úspěch tady byl opravdu tím, že na té ruské straně hranice ty opevnění byly velmi slabý a těch ruských vojáků tam bylo jako velmi málo. A to byli nějací záložáci. Často to byli branci třeba, kteří prostě fakt jako neměli výcvik a techniku na to, aby tomu zdorovali. Jo. To je jakoby, samozřejmě, to je, že tak jeden z takových základních jako principů té války prostě jako úder tam, kde to soupeř nečeká. Což je super, a jako on ten soupeř není úplně blbej, že on, jakoby, on ví tak zhruba, jako, jaká je hodnota nějakého toho místa nebo důležitost a tak ty svoje ty dojím kam rozmístí. Jo. A teď je vlastně otázka, když člověk udrží někdy, kde ta druhá strana nečeká, tak jestli to ale stojí za to tam vůbec jako to obsazovat. Jo, protože jako, to nečekají, protože jim je to trochu jedno. Protože jim to trochu jedno, přesně. Jo. Což prostě je dilema. Jo. To znamená, že strašně přerývaný projev, já se omlouvám, nicméně, když se vrátíme teda k tomu jenom, kdyby ty jednotky zůstaly na Pokrovsku, asi by to znamenalo, že prostě v horizontu příštího třeba měsíce by ten ruský postup buď nebyl, nebo byl pomalejší, asi by Ukrajinci za tu dobu měli třeba trošku menší ztráty na té frontě a obráceně Rusové trošku větší. Jo. Otázka, zda by v tomhle scénáři, kdyby se pak sečetly ty ruský ztráty třeba za všechny fronty, tak jestli by pak byly jako menší nebo větší, a to je jako strašně spekulativní. Jo, jako obecně bychom řekli, že prostě by bylo jako jednodušší se bránit. Jo. Zároveň jako asi brzo budeme ve situaci, že Ukrajinci se budou bránit tak jako v kurské oblasti, jako se brání jako na Ukrajině. Jo. Takže tam jako když přijdu ty obrany, tak prostě to asi taky bude v pohodě. A my samozřejmě zase nevíme třeba, jaký byly. Víme, že ztráty techniky tam nějaký měli Ukrajinci samozřejmě při tom postupu jako do kurské oblasti. Zase ne jako fatální, ale jako asi relativně citelný. My nevíme, jaký byly ztráty třeba mužů. Jo? Což je zase prostě, a to je upřímně v tuhle chvíli jako by možná důležitější, speciálně prostě ztráty zkušených vojáků, který se budou špatně nahrazovat prostě speciálně pro tu Ukrajinu. Ale nějaký moment překvapení a disrupce, jako je vlastně pro nějaký změnu na tom válečném poli asi jako zásadní, takže... Jo, jako, samozřejmě potenciálně to je jako pozitivní pro jako Ukrajinu a určitě to je úspěch, to, že prostě pronikli a obsadili to území a jasně, a bavili jsme se o tom, politický jako efekt tam podle něj zatím jako je fakt pozitivní. Mm. Jo. Z té vojenské stránky já si nemyslím, že by to bylo něco, co nějak jako výrazně změní ten jako směr té války tak či tak. Jo. Moje otázka ale je, proč to třeba ukrajinská armáda neudělala už dávno? Jako nějaký podobný jako výpad vlastně. Hele, mluví se o tom, že jako část toho může být, že poměrně nedávno teprve třeba Ukrajina dostala svolení vlastně používat třeba HIMARSy na ruský území. Hmm. Až vlastně v reakci na to, že Rusové podnikli vlastně trochu podobný takový jako mírně jako diverzní útok u toho Charkova přeshraniční. V reakci na to teda jako se povolilo Ukrajincům nasadit ty jako americký zbraní systémy, některý prostě v nějakém pásmu u ukrajinských hranic na ruské straně. Jo. Což byl a třeba prvek, který potom umožnil Ukrajincům jako nasadit tyhle systémy v rámci té ofenzivy v kurské oblasti a nějaké jsem jako by tím jako výrazně zlepšil tu jako pozici ukrajinskou. Mm-hmm. Oni tam používali HIMARSy. Jo. Jo. Takže to může být třeba jedno z těch vysvětlení, jako proč až teď. Jo. Samozřejmě spousta z toho prostě můžou být jakoby technické věci, které zase jako já nevidím. Jo, jaký je stav obsazenosti těch jednotek, jak probíhá ukrajinská mobilizace a třeba jako se podaří nějak jakoby trochu víc doplňovat ty ztráty a tedy to uvolňuje nějaký, jako může. Protože jako nezapomeňme, že prostě ještě do května jsme se prostě bavili o tom, že ta jako personální situace jako ukrajinská je fakt absolutně kritická. Jo, a tehdy jsme, jako, když se o tom mluvilo v médiích, prostě, bo já jsem o tom mluvil, tak jako většinou předpokládalo, že ta situace se zlepší třeba ke konci léta až někdy. Je skutečně jako by dorazí na frontu prostě vojáci, kteří jsou podle toho nového zákona, novely vlastně mobilizačního zákona ukrajinského odvedení, budou vycvičení, objeví se na frontě. A což je ta situace. Což je nějakou dobou teď. Jo. Takže taky není vyloučený, že by tohle hrálo roli. Že prostě ty jednotky byly tak strašně jako... měl takový nedostatek mužů, že prostě jako proto nebyly ty volné kapacity. Jo, ale jako by všechno si myslím, to jsou spíš spekulace. Tak jsem řekl, dlouho jsme to bavili, jako než prošlo americkým kongresem nový balíček pomoci, tak Ukrajina jako tam byla jako velmi špatně třeba s municí. Mm-hmm. Jo, a zase jakoby ty ofenzivní operace v tom Kursku prostě samozřejmě jako tyhle všechny věci potřebovala. Samozřejmě do nějaké míry odčerpala zase z těch jiných front. A
To znamená, že tohle jako by asi byly ty hlavní důvody, proč ne dřív. Tak ještě chceš, Honzo, v Kursku, nebo se už přesunem do... Hele, mě jenom by mě zajímalo, a nevím, jestli na to máš nějakou odpověď, ale jaký potenciální vliv tady ta situace, operace může mít na ruskou armádu, případně na postavení Vladimíra Putina? Jako, myslím si, že žádnej. No, jako minimální. Já už myslím si, prostě tohle fakt není... Řeknu to jinak. Jo. To, co normálně vidím v médiích, mediální zpravodajství, váš podcast pro mine, ale jako i vy, protože samozřejmě máte přirozenou tendenci zaměřovat se na to, co je nový. No jasně. A co je jako zajímavý vlastně nějak jako... Jo. Je to naše práce. Vlastně se odvíjí pak ten příběh, jak se to povídáš. Jo, přesně, jakoby, jo, ale faktem je, že většinou vlastně tenhle příběh je nějaký jako zoom, prostě jako velký teleobjektiv, který se zaměří na nějakou část té situace. A když se to takhle hrozně přiblíží, tak to všechno vypadá hrozně velký. Jo. Ale prostě když se jako posluchač podívá na nějaký ty mapy teritoriálního kontroly jako té válce jako celku a pak se podívá, jak vypadá třeba ta jako okupovaná oblast té kurské oblasti, tak vlastně tomu dává jako úplně jiný jako pohled. Jo. Když se prostě bavíme o tom, že tam Ukrajina má nasazených 10 000 vojáků, zní to prostě dobře, jsou to jako, já nevím, dvě české armády, jako na ty jako bojové síly. Jo. A zase smutný. Vypadá to prostě strašně jako, to je prostě hrozně velká věc. No, ale když prostě jako by si trošku víc podívám vlastně do toho celého měřítka té války, tak to vlastně pak jako zdaleka nemusí vypadat tak jako strašně zásadně. Jo. To je dobrý přirovnání s tím měřítkem, že to vždycky, když se je ta mapa, tak tam jsou právě vždycky ty zoomy, abys viděl vůbec ty pohyby na té mapě Ukrajiny. A stejně tak správně se vždycky říká, že vždycky, když je jako právě ten zoom na ten ruský postup u Pokrovsku, takže se to pak jako odzoomuje, tak to vypadá trošku jinak. Ano, jo, ano. Že tam prostě reálně... A to nechci jako bagatelizovat ani ten ukrajinský jako postup, ani ten ruský, jo, ale zároveň si myslím, že je v tomhle ohledu důležitý si připomínat, jakože tahle válka jako nebude rozhodnutá tím, že tenhle postup bude pokračovat od jedné nebo druhé strany tak dlouho, dokud jako celé to území nebude osvobozené, nebo to bylo nejbude ještě 20-30 let. Jo. Tak ty jsi nám trošku tady, jak to říct, spochybnil... úspěch ukrajinské ofenzivy v Kurské oblasti, tak pojď nám ještě, prosím tě, trošku... To jsou ošklivý slova, to je tam naloženo, že spochybní úspěch ukrajinců. Pojď nám trošku rozbít... Pojď nám trošku rozbít tu ruskou ofenzivu u Pokrovsku, protože ty jsi říkal, že když se odzoomuje, takže to vlastně taky vypadá trošku jinak, tak jak to vypadá? Ten postup jako je důležitý jako asi ze dvou možných pohledů. Jako jeden je prostě Rusko, asi náš nejlepší odhad toho, co by dneska jako Rusko považovalo za takový ten minimální úspěch, je prostě kontrolovat Doněckou Luhanskou oblast. A Pokrovsk prostě je vlastně, jako už se blíží vlastně k těm administrativním hranicím té Doněcké oblasti. Té části, která je v tuhle chvíli kontrolovaná Ukrajinou. Takže tohle je jako jedna ta věc. Jo? A samozřejmě jako ten postup je relativně pomalej v tuhle chvíli. Jo, no ale stálej. Poměrně stálej, ale i kdyby byl stálej tímhle tempem dlouho, tak to jakoby prostě oběma bojujícím stranám lidou může mnohem dřív, než se jako dojdeme k tomu, že prostě Rusko jako obsadí nějaký obrovský území. Jo. Ta reálná hrozba jako těchto postupů je ta, že vyčerpávají jako obránce i útočníka a klíčový pak je samozřejmě, jako která strana se vyčerpá dřív. Jasně. A to riziko je, že prostě v nějaký fázi prostě existuje, jako může dojít tomu průlomu. To znamená, že jako prostě něco se nepovede někde, nebo prostě ty vojáci už prostě fakt to nedají, bude jich tam příliš málo a stane se to, co jsme viděli v Kursku teď, nebo předtím v Charkově, že najednou ten postup nabere velkou rychlost. Ano. Jo. Samozřejmě proti tomu hovoří to, že jako zatím většinou naštěstí jako Ukrajinci při té obraně ty Rusy vždycky vysílili natolik, že Rusko v momentě, kdy už teda jako fakt jako to místo dobili, tak neměli tu sílu na to reálně jako vrhnout nějaký jako rezervní síly do toho průlomu. Mm-hmm. Jo. To znamená, a tady jako jsou nějaký naděje, že tady to vypadá, jako, že by se to taky mohlo povést. Ano, čemuž třeba já moc nerozumím, jak to, že oni tam nezhromáždí nějaký zálohy a ve chvíli, kdy mají ten úspěch, tak to
pošlou ty zálohy? Protože ty zálohy nemají. Protože prostě nemají, no. Jo, a, že jsou sami tou válkou tak vyčerpaný. Ty boje jsou jasně, tak no, intenzivní. Ty boje jsou extrémně intenzivní, ty ruský ztráty v těch ofenzivách jsou prostě velký. Mm-hmm. A prostě ten navíc, jakoby tady rychlý postup vyžaduje vlastně mechanizovaný postup. Jo, to ne, jakoby pěšky. Jasně, to rozumím, prostě, to jasný. Rychlost pěšího vojáka je prostě jako zásadně omezená. Jasně. Jo, to znamená, že to je taky zase ten rychlý postup, ať už v kurské oblasti, nebo v té charkovské oblasti, nebo na začátku invaze ostatně, jo, jako prostě v tom únoru 22, byl daný tím, že to byl mechanizovaný postup. Jasně, samozřejmě. Jo, takže zase tohle by vyžadovalo to, aby prostě Rusové měli fakt jako kompletně mechanizovaný síly připravený vlastně do toho průlomu se vrhnout. No, a když jsem mluvil o tom průlomu, tak vlastně, i když ty už to teďka částečně vysvětluješ, tak aspoň jako v rámci, že teďka to zpravodajství vlastně se zaměřuje právě na to území a už dlouho mezi vlastně jakoby Avdivkou a teďka tím Pokrovskem se na to zaměřuje, tak tam několikrát se psalo, že už vlastně to, nebo jako, že už tam jakoby ty ukrajinské síly skutečně jsou jakoby na hraně nějakého, že už to nezvládají bránit, že ti Rusové prostě pořád postupují a že už je to jakoby vlastně na hraně toho jakoby průlomu. No, ale zároveň už ti Rusové jsou sami tak vyčerpaní, že vlastně se že k němu pak nedojde. Asi můj optimistický scénář. Jo? Jakoby faktem prostě zase platí to, že je strašně těžký tuhle situaci posuzovat. Protože zase my víme, kde ta fronta leží, ale jako i vlastně ty nejlepší informace, co máme, prostě jsou od novinářů, kteří tam reálně prostě dojedou nebo se pobavějí s jedním pěti vojákama a ty jim prostě řeknou, jak oni to vidějí. Problém samozřejmě je, že ty vojáci na místě prostě nemusí mít jako nejlepší možný přehled o tom, jakože oni mají nejlepší přehled o tom, jak vypadá ten jejich úsek fronty, jasně, jak to vypadá v jejich zákopu, ale to samozřejmě nemusí být sebe reprezentativní nebo nemusí být dobrý obrázek o tom, jak vypadá jako ta situace celkově. Jo. To znamená, že v tomhle kontextu, jako myslím si, že dlouho jsou ty prostě indicie, že ta situace je fakt špatná. Jo, že ty ukrajinský, jako Ukrajincům chybí lidi, mají tam ztráty a ty vojáci jsou extrémně vyčerpaný, protože prostě nejsou rotace příliš, jakože to nejsou rotovaný, takže třeba v tom zákopu jako nevím, měsíc. Jo. Což samozřejmě prostě na to jako lidský tělo není stavěný, navíc prostě ty ukrajinský vojáci často ten věkový průměr je velmi vysoko a s tou novou mobilizací vypadá to, že se spíš zvyšuje, než snižuje. Jo. Což se prostě tam jsou pak nějaký limity fyzické kondice a tak dále. Jo. Na druhé straně jako není dobrý si přece jako říkat zase, že to jako ruská jako má Rusko má neomezený počet vojáků. Jo. Takže se tady zase bavíme o nějakém jako relativním opotřebení těch sil. A jako naštěstí třeba zatím poslední takový ruský, co bych mohl říct, průlom byl u té Avdijevky. A i tam jsme se bavili ale spíš o jako jednotkách kilometrů, který ty Rusové poskočili během jako několika málo dnů, než se bychom se bavili o desítkách kilometrů. Vlastně je to jako hrozně málo. No, je to vlastně relativně málo zatím pořád. Jo. Tak mě jenom k tomu, co říkal Pavel, že pokud by Ukrajina byla v takovémhle stavu, třeba u toho Pokrovsku a před kolapsem a před obrovským ruským průlomem, tak by jako ten výpad vlastně do kurské oblasti byl jako naprosto vlastně cynická věc, že to, je, to by bylo skoro jako, jak to říct, nemorální něco takového. Proč? Tak jako prostě nechat to tam padnout a přesunout prostě 10 000 vojáků na ruský území. Ale tohle bych jako těžce nesouhlasil teda, ale já jsem takhle, jo, v té válce jako budou umírat lidi, to prostě tam není jako, že to prostě ta válka není o tom zachránit životy svých vojáků. Jo. To je jako, jasný, ale tak jako nechceš asi přijít o tohle území a asi kdyby byli v takové situaci, tak spíš posilní no ty jo, stavy tam. Ale oni přijdou. Ale jako a takhle jo, to prostě tohle si myslím, že je fakt jako vlastně hrozně jako naivní způsob uvažování. Jo, že víš co, jako to prostě ty státy musí uvažovat v horizontu toho, že oni to území chtějí mít za 2 roky a jako to je pro ně důležitější než mít to zítra. Jo, to znamená, že pokud třeba ta ukrajinská úvaha je, hele, my potřebujeme kontrolovat nějakou část jako území prostě na ruské straně a případně mít třeba tohle moc jako mít jako páku, aby se ta fronta nemohla zmrazit, nebo to třeba použít jako nějaký jako žeton pro jednání potom s Ruskem ohledně jako nějakých jako teritoriálních prostě výměn, jo, tak to může být jako důležitější, než to jako udržet ten kousek území jako na poprvý. Jo. Samozřejmě tohle je naopak debata, která se vede jako dlouhý měsíce o tom, jestli Ukrajina příliš brání každý kousek svého území. No. Protože ta, jako, ta taktika vlastně jako ustupovat, působit soupeři ztráty, ale zároveň jako průběžně ustupovat, je jako to je jedna z nejstarších jako historie. Jako dobrých
ověřených. No tak to záleží na tom, jestli se podaří působit tak velký ztráty tomu soupeři při tom jeho postupu, že se vyčerpá a pak to otevře nějakou příležitost pro ten protiútok. Tak tam jde asi o to, jak moc významný jako úzel nebo území je ten Pokrovsk a to já nevím, jako já samozřejmě nemůžu zhodnotit jako z nějakého vojenského. Takhle mluví se, že Pokrov samotný je relativně důležitý úzel pro nějakou třeba část fronty jižně od něj, tak tam by to mohlo jako zkomplikovat třeba ty ukrajinské pozice. A samozřejmě každý takovýhle postup, on to je takový, jako já tomu neříká průlom, ale faktem je, že to může otevřít Rusku třeba šanci vlastně útočit na nějaké ty ukrajinské opevnění vlastně ze strany. Jo. O tom se trochu spekulovalo i vlastně u toho ukrajinského postupu, mně to přijde trošku jako příliš ambiciozní, že by to vlastně Ukrajincům umožnilo ten postup v Kursku začít vlastně útočit postupně jako na ty vybudované ukrajinské a ruské opevnění v rámci uvnitř Ukrajiny, vlastně na ně jako útočit z boku a postupně vlastně takhle jako zavinout. A to samé se tady nějak může v nějaký míře vyskytnout jako Rusku, byť zase. Dokud je ten postup jako hodně pomalej, tak by teoreticky Ukrajina měla mít dost času prostě na těch křídlech toho postupu vybudovat prostě nový opevnění a vlastně udržet ten postup jako velmi pomalej. Nebo máš teďka něco? Já bych se chtěl zeptat na ty jako... Já se chtěl jenom zeptat na to, jako na to makroměřítko ruský. Co vlastně to teda znamená, jako, že vlastně Rusko nemá za sebou žádný jako významnější průlom taky, že vlastně jako postupně sice postupuje docela pomalým tempem, ale vlastně žádný takovýhle jako velký průlom. Ne, vlastně ne, taky nemá. Nejvíc, co bychom považovali, tak poslední jako době by byla ta Avdijivka. Což ale taky jako spíš jako taktický, než nějaký jako operační strategický. Jo. Ta válka jako pořád dominantně je prostě opotřebovávací. Jo, ten Kursk prostě byl takový jako záblesk toho, že ta válka může vypadat taky jinak, ale jinak prostě pro obě ty strany je to spíš opotřebovávací konflikt, což znamená, že prostě důležitější je, kolik která strana je schopná prostě udržet vojáků v boji a získat munice a pro ukrajinskou stranu speciálně potom nějak jako rekonstituovat nějaké jednotky, prostě znovu vycvičit vojáky, doplnit stavy a vybudovat třeba nové jednotky a jako připravit se třeba na nějakou jako pozici v budoucnu. Jo, kdy vlastně teď jako ta hlavní otázka podle mě je, a to je zase něco, co víme jako poměrně málo, kolik jsou relativní ztráty na ukrajinské a ruské straně při tom ruském postupu. My víme, že ty ruské ztráty jsou velký. O tom co máme asi jako víc informací. Nevíme podle mě tolik, kolik jsou ty ukrajinské ztráty a samozřejmě prostě pro Ukrajinu vždycky bude problém ten, že prostě to je jako mnohem menší stát. Vlastně. To znamená, že prostě jako Ukrajina musí ty ztráty udržet jako vlastně extrémně ve svůj prospěch, aby to pro ní jako celkově bylo nějak výhodný. A samozřejmě na druhé straně Rusko zdaleka nikdy nebude mobilizovat asi tak velkou část populace do toho konfliktu jako Ukrajina, jo? Ale i tak prostě pořád. No a ta kondice té ruské armády je jaká? Když víme aspoň něco o těch ztrátách a máme asi nějaký odhad, nebo já ne, ale odhad o tom, jako jakým způsobem jsou schopni mobilizovat nebo verbovat a jaký typy jednotky teďka jako mají vlastně k dispozici. Typy jednotky asi není úplně relevantní. Jo. To, co je zásadní, je prostě jako, jaká je jako kvalita těch vojáků. No. A tam si myslím, že samozřejmě jako pro Rusko taky se ta situace stává komplikovanější. Jo. Teď se mluví, samozřejmě spekulovalo se s Kurskem o tom, že by mohla jako přijít nová mobilizace v Rusku. Nevypadá to, že by se k tomu jako Putin hodlal. On se teda mluvil o mobilizaci v Rusku dlouho. Jedna z těch opakovaných obav. Mluvil jsem o tom, že teda po prezidentských volbách ruských, že prostě teda Putin jako do toho půjde, nešel. Jo, spíš asi realistický, že se zase třeba zvednou ty jako odměny nebo prostě ty finanční incentivy pro Rusy, aby jako se přihlásili do armády. Jo. Já se přiznám, že nevím teď slavy, jako jaký jsou aktuální ty odvodové čísla. Jako no ale co se týče té kvality těch vojáků, nebo obecně tý jako, kondice té armády? Kondice té armády si myslím, že jako moc nevíme zase. Jo, že to prostě to je něco, co se jako fakt strašně těžko posuzuje. A jako, jo, protože my máme jako samozřejmě nějaký, já myslím, že v tomhle taky lidi strašně milujou všechny možný anekdoty prostě. Jo. Co někdo přeloží do angličtiny z nějakého telegramu z Ruska, jo. Jak
něco bylo rozkradný někde a tím pádem jsem strašně špatně. Jo, nebo tak traktor, za začátku bylo s tím traktorem, že jim traktorem jasně, ukradli tank. Nebo... Traktorem ukradli tank, ale prostě tak já nevím, to je jako zrezivěli Kalašníkov, co nafasovali ruský vojáci. Tak ze začátku to vypadalo, že ta ruská armáda se celá rozpadá. Ano, že, přesně, jo, a tak, a protože ale jako lidi tohle strašně milujou a je to strašně představitelný. Jo. A taky to je do určité míry asi trochu i pravda, že jo? Jako... No do určité míry, jo, ale vždycky je otázka, do jaký míry to je reprezentativní ty armádě jako celku. Jo, to je to, před chvilinkou jsem mluvil o tom, že prostě to, že se máme nějaký jako rozhovory s individuálními vojákama, nemusí být úplně jako dobrá výpověď o tom, jak ta fronta je jako celek. Jo, já nevím, je to stejný, jako kdybych se bavil, udělám rozhovory se třema lidma z jiné fabriky, což mi asi dá nějakou obrázek o tom, jako jaká tam atmosféra, jak to takhle celkově funguje. Ale neřekne mi to, jako jestli té fabrice se ekonomicky daří dobře nebo špatně a jaká bude výsledovka příští rok. Mm-hmm. Jo, to jsou prostě úplně jako jiný perspektivy na tu věc. A faktem je, že my v tomhle máme mnohem víc tady těch jako rozhovorů jako z té nízké úrovně třeba a z těch máme tendenci odvozovat strašně moc, speciálně pokud nám to potvrzuje, co si myslíme. Jasně, no, ale když se člověk podívá na výsledky že jo, toho válčení, ale, tak to asi realita nebude. Legendární, že jo, Michael Kaufman o tom mluvil dřív jako input-output problem. Přesně o těch jako věcech, jo, že prostě pokud máme pocit, že ty inputs, ty jako ta situace, ta stav ruské armády je tak strašně špatný, prostě je to v rozkladu a všechno jim dochází, tak a nepozorujeme to na těch outputs, jako na třeba pohybu té fronty, tak asi někde je jako něco z toho je někde špatně. Jo? Takže já si myslím, že ten stav ruské armády samozřejmě jako nebude dobrý, není dobrý propadat nějakým tím jako představám o tom, že to je prostě mají nekoneční sklady munice a nekoneční sklady jako techniky a lidí přesně. Jo? Teď si jako vím, že se to opakuje už dlouho, ale myslím si, že asi realisticky je pravda to, že prostě Rusku začne technika v nějaký míře docházet. A zase jo, to říkám docházet, to neznamená jako, že najednou Rusové zjistí, že už nemají žádné tanky a budou muset vyvěsit bílý prapor. Jo. Prostě ty, pravděpodobně ta ofenziva prostě třeba nějaký ofenzivy zpomalej, ta šance na to, že by došlo k těm mechanismu pro Lhomu se sníží, jo, nebo se to víc omezí prostě fakt nějaký malý pěchotní útoky, nebo se to ukončí úplně. A zabetonují to. A naopak se budou jenom bránit. Jo, že to jakoby, lidi mají často představu právě jako vnímají ten konflikt hodně jako jednorozměrně nebo dvourozměrně max. Jo, že prostě, že to je nějak jako nastavený, teda nějaké fixní věci a prostě až jedné straně jako dojde něco, tak prohlásí, tak konec už nemůžem. Jo, což ale tak jako reálně není. Že? Tak, to je stejně tak pro jako ukrajinská strana, když prostě věděla, že je zablokovaná pomoc v americkém kongrese, tak prostě začala těma dělostřeckými vrátama šetřit. Ano. A to samozřejmě něco stojí, ale není to tak, že by prostě teda Ukrajinci stříleli, jako by se nic nedělo a pak najednou jednoho dne zjistili, aha, už nemáme, tak končíme. Jo. A na té ruské straně to, jako by to skoro určitě bylo stejný. Jo. Že prostě jako v nějaké fázi by prostě se ta ofenziva třeba utlumila. Jo. Takže to jako uvidíme v tuhle chvíli. Samozřejmě otázka prostě je, a konec konců všichni, a já na ní nemám dobrou odpověď, je, jak dlouho ještě Rusko udrží ty své ofenzivní operace, které teda jsou primárně v tom směru jako na tu Doněckou oblast dneska. Částečně třeba byly jako v Kupianské oblasti, jako ty menší akce probíhají i jinde, byť třeba tam se teď skutečně oslabily tím, že byly odveleny nějaké jednotky na ten Kursk. A obráceně, až teda ta ruská ofenziva nějak jako se oslabí nebo utlumí nebo skončí, nebo jak se říká, kulminuje, tak obráceně v jakém stavu vlastně budou ukrajinské síly, kolik jim zbyde munice, techniky, vojáků a kdy třeba budou v pozici, aby toho mohli znova využít. Protože samozřejmě ideální jako je, v momentě, kdy ten soupeř se úplně nejvíc vysílil tu ofenzivou tak a vyčerpal, tak v tu chvíli ten protiútok. Jo? A teď je otázka, ale jestli Ukrajina v tu chvíli budou mít potom ty síly, které by k tomu využila. A jestli teda vůbec už to Rusko je vyčerpaný, že jo? Protože a jestli je vyčerpaný, což zase nevíme. Což právě nevíme a zatím to jako... Jak já to jako čtu, takže prostě oni dokážou prostě celý rok vlastně dokážou vytrvale pomalu jako útočit a ty Ukrajince tlačit a vlastně ještě se dostaneme k tomu tématu té muniční krize na začátku roku a jestli už skončila a tak dále, ale jako pokud nějakým způsobem skončila, tak ty Rusové tlačí dál v té Doněcké oblasti minimálně, tam, kde teďka je vlastně... Je to tak? Takže že je to jako nespomalilo prostě tady tohle. Takže nějaká ta kondice té armády... Nespomalilo, nevím oproti čemu, jo? Že to jsme jako by vždycky jako nějaký jako nemáme žádné jako skepticismus, a líbí se mi, jenom prostě tady je jako nějaký výsledek, který jako by vidíme, že prostě to Rusko pořád tlačí. Jo, ne, já si myslím, že minimálně bych očekával, že prostě ještě bych třeba měsíc, dva měsíce, možná do zimy, jo, že prostě Rusko bude schopný nějak postupovat. Ono také hodně bude záležet zase na tom, jaká bude kondice ty ukrajinské armády, jak velký ztráty jim budou schopni působit, kolik Ukrajinci mají k dispozici munice a vojáků.
Jo? Protože zase, jo, to pokud... Když máš na té frontě těch vojáků málo, jsou unavený, vyčerpaný, mají málo munice, málo techniky, oni tu frontu dokážou třeba nějak držet, ale prostě nedokážou těm útočícím silám působit tak velký ztráty, jako by mohli působit, kdyby ty munice měly víc, nebyly v lepší kondici a tak dále. Jo. Že tohle prostě... Myslím, že klíčová prostě bude otázka toho, v jaký relativní pozici a jako kondici ty síly budou někdy ke konci roku. A nakonec, jako jaký budou sklady, kolik bude mít techniky, která strana k dispozici, jestli budou mít prostě reálně jako nějaký konsolidovaný formace, vybavený tu technikou, vycvičený, jako připravený k nějakým našim operacím. Jo, samozřejmě jako nelze vyloučit taky to, že prostě Rusové se vyčerpají a Ukrajinci nebudou mít tu chvíli zrovna prostě sílu jako toho využít a nějaké další operace přijdou třeba v roce 25. Jo. Samozřejmě, jakoby, ale tady je ten problém toho, že se bavíme o několika šachovnicích paralelních, no, které jsou nějak jako propojený, že tohle je jako bojiště, jo, ale samozřejmě do toho může zasáhnout řada faktorů. Jo. Ostatně celá ta teze o tom, že v roce 25 by to mohla být dobrá situace pro ukrajinský útok, vychází prostě z toho, že předpokládá, že ruská produkce munice už jakoby se asi moc vedat nebude. Ruské zásoby techniky jako budou muset přejít asi z nějakého repasování a modernizací prostě ty techniky, které mají ve skladech, na potenciální výrobu nový a je velká neznámá. Jakože já nejsem tak velký optimista jako řada jiných, že prostě nedokážu vyrábět nový, ale prostě minimálně asi budou vyrobit méně nových, než kolik dokážu repasovat starých. A na druhé straně můžeme doufat, že prostě na západě třeba jakoby už konečně začne nabíhat ta produkce střelecké munice, opoždění třeba v Evropě, v Americe. A to může posílit tu ukrajinskou pozici třeba proto podniknout nějakou takovou ofenzivu. A tohle celý zase může být úplně vykolejený americké a vratické volbama. No a navíc Rusové mají taky svý jako dodávky a svý spojence, kteří jako jim můžou dodávat munici a zbraně. Jako jo, ale... a teď bych si nedal plet, ale myslím si, že Čína pořád spíš dodává jako průmyslovou pomoc. Uh-huh. Taky ty jiný státy ještě. Pak tam máme jako Severní Korea a Irán reálně, jo, který jako bych byl překvapený, kdyby dokázali, jako, byla by to smutná vizitka pro Spojené státy a Evropskou unii, pokud by Irán a Severní Korea po třech letech války jako vyráběli víc munice pro Rusko, než my vyrobím pro Ukrajinu. Uh-huh. To by jako při jako relativní ekonomický a průmyslový síle jako byla hrozná ostuda. Uh-huh. Hele, já jenom jsem chtěl zeptat na poslední věc. Když jsme řešili ten Donbas a Pokrovsk, jestli je to momentálně ta nejdůležitější bojová fronta na Ukrajině, případně co jiného je dobrý sledovat, kromě tohohle, jestli jsou někde nějaké zásadnější jako změny jinde než tady. Já si myslím, že v tuhle chvíli jako ta kontrola té donbaské oblasti je ta jako asi nejdůležitější. Spolu s tou kontrolou ukrajinskou té kurské oblasti. Mm-hmm. Jo. I třeba z těch psychologických efektů, který by mohla mít ta ztráta zase té kurské oblasti, případně na ukrajinské straně, jo. Mm-hmm. Na Ukrajině, na západě. Jo. A tady bych jako fakt, chtěl bych zdůraznit, že prostě ta psychologická rovina není jako tak, že by byla jako nemateriální, nebo že by neměla jako reálně dopady něco potom na tu frontu. Něco méně cenného, jo. Že to prostě je jako jeden z elementů jako celé té války. Takže se nejde to odmávnout, říct, no jo, tak to je jenom jako tady psychologická PR-ová věc. Jo, že prostě i tam je dobrý to sledovat, zdá se Ukrajincům, který teda vypadá to, že toho hodlají držet to území, tak zase jim podaří ho udržet a nějak jakoby vybudovat obranné linie, který umožní to území držet třeba jako za malých ztrát. Asi jako třetí oblast, která mě by přišla zajímavá, tak by byla vlastně nějak na pomezí prostě Luhanský a Charkovský oblasti u Kupiansku, který vlastně byl osvobozený při té charkovské ofenzivě. Mm-hmm. A Rusové tam taky podnikali nějaké jako byť omezenější ofenzivní operace. Takže to by mohlo být, jako pokud by se Rusům znovu podařilo získat Kupiansk a znovu tam vlastně etablovat nějakou jako stabilní linii, tak by to pro Ukrajinu nebylo dobrý, ale tohle jsou pro mě ty hlavní oblasti, okay, které je sledovat. Mluvilo se o tom, že jo, tak už jsme tady trošku naťukli, a o tom nedostatku munice, o spoždění západní pomoci a tak dále, takže to už se nějak vyřešilo. Nebo jsou ty ukrajinské problémy jako větší někde jinde, v jiných oblastech momentálně? Já si myslím, že ten jako akutní nedostatek dělostřelecké munice se asi minimálně částečně podařilo zažehnat, byť zase
Jo, i teď třeba objevují někde zprávy, že prostě ty dělostřelecké jednotky jako na Donbase zase mají málo munice. A teď zase, jo, jsou to jako anekdotické zprávy. Nevím, jestli z toho jde úplně jako jednoznačně něco usuzovat. Jo, faktem je, a to vím, že jsme se tam bavili i minule, možná i předminule, jo, že jako je hrozně naivní si myslet, že tady jsou nějaký jako dostatek a nedostatek. Jo, tak je prostě, relativní dostatek. Že jako relativní dostatek, relativní nedostatek, ale jako skoro nikdy jako ty strany nemají jako tolik munice, kolik by chtěli mít. Jasně. Jo, tak to jakoby, by střelili pořád prostě. Jasně, jo, že prostě takoby, to, nebo tak jasně, pak v nějaký fázi by museli jako potřebovali už potom být dělostřelecký hlavní, jak se opotřebovávají, tak by měli nedostat dělostřelecký hlavní. Jo, že tam jako by, asi jako není ta situace taková, že by si někdy řekli jako jo, hele, dobrý, stačí, máme, nepotřebujeme víc. Jo. Takže v tomhle kontextu jako dostatek dělostřelecký munice na Ukrajině není. Jo, samozřejmě prostě pomáhá jako ta česká iniciativa, pomáhají jako další dodávky. Minimálně jako jsem poslední době neslyšel o tom, že by to opravdu byla ta jako ta klíčová věc. A co je ta klíčová věc? Jako klíčová věc na té frontě podle mě v tuhle chvíli pořád je nedostatek lidí. Mm-hmm. Jo, prostě A ta mobilizace teda jako pomohla, ale... Mobilizace pomohla, ale asi vlastně jako poměrně... Jo, před... A zase vracíme se k tomu, my jako nemyslím si, že máme dobrý čísla po těch ztrátách. Jo? To znamená, i kdybychom měli dobré čísla o tom, kolik vlastně lidí bylo odvedených, jako, jo, tak my vlastně nevíme, jako, co s nima, jestli to jsou vlastně lidi, kteří jenom nahrazují lidi, co byli ztracený, jo? Nebo jestli třeba se z toho stavějí nějaké jako nové jednotky, kolik a tak dále. Jo, což samozřejmě ale jako čísla, které si ty bojující strany žádlivě střeží jako z dobrých důvodů. Jasně. Jo? Jako další potenciálně jako problematická věc je munice protivzdušných systémů. Jo? A ono jako chápu, že tohle je nudný, protože se to opakuje, jako, že to jako, vlastně tady tři věci můžou opakovat od začátku války v podstatě. Jo? Dobře, v prvních měsících se neřešilo nedostatek mužů na ukrajinské straně. Jo? Ale vlastně jako ty protivzdušné systémy pořád jsou problém, protože prostě ten prostor, který je třeba s nima pokrýt, je strašně velký. Zároveň fronta, zároveň týl. A ochrana kritické infrastruktury jako cílů prostě v Kyjevě a jinde. Zároveň potenciálně prostě likvidace těch dronů. A teď se nebavíme o těch malých quadcopterách, prostě, ale o jako větších průzkumných dronů, třeba ruských, kde se mluvilo speciálně třeba po 8 měsících o tom, že ty ruský drony jsou schopni v tuhle chvíli operovat jako poměrně hluboko v ukrajinském území. Jo. Takže tohle je jako další aspekt. Jo. Pak samozřejmě, a to jsme se ještě nebavili, tak F-16, jo, což samozřejmě jako je zase. Je to, určitě jako, myslel, no, je jak... to určitě jako pozitivní věc, důležitý, ale reálně bude, jakou k tomu dostanou výbavu a munici. Jo. A zase není to něco, co by prostě nějak jako dramaticky zvrátilo ten průběh té války. No zároveň se o těch F-16 se mluví snad už rok, to je takový jo, jako... Jo, ale myslím, že teď už fakt jako reálně nějaký jsou na Ukrajině, pokud se nepletu, ale je to něco, co... jako v nějaký rovině to pomůže třeba nahradit nějaké ztráty ukrajinského letectva. Klíčový bude mít Ukrajina personál na jejich údržbu, vycvičený piloty, protože v tuhle chvíli jako pravděpodobně pro ukrajinské straně prostě větší problém je s vycvičenými pilotama, než s technikou vlastně, nebo s drakama. A zase, ty stíhačky prostě nejsou něco, co by jako umožnilo Ukrajině najednou prostě získat nějakou slušnou převahu prostě. Jo, že tohle to by bylo malinko, tady, jako by ten diskuze kolem F-16 malinko opakuje diskuzi kolem západních tanků, jestli si pamatujete. No to si pamatuju hodně, no. Jo, že to právě byla takový ten jako záblesk. To byla taková naděje, že tam přijde 100 německých tanků. Přesně 100 německých tanků a to prostě to Rusové ještě neviděli něco takového a jako to prostě ty se převalejí přes ty ruské linie a každý německý tank nebo americký, každý Abrams, to je 10T-72. No a pak samozřejmě jako. A pak se ukázalo, že to ani moc některé nemohli využívat, ne, protože byly moc těžký nebo. No, a to jsou tak zase jako spíš jako anekdotický. Jako věci drobnosti, které jasně, ale obecně prostě je to prostě tank. Jo. Jako může být lepší, má své výhody, ale jako je jich 100, není 1000 prostě. A zase bavíme se o frontové linii, na které je prostě, já nevím, milion vojáků, jo, a jako stovky tanků na obou stranách. Není to žádná zázračná technologie. Já myslím, že tady to je právě na jako, já nevím, jestli se hodně často říkala o Američanech, že mají tady ten jako posedlost s tím jako technologickým řešením těch věcí, jo. Ale my prostě jako máme strašně, podle mě se upínáme k tomu zázračnému technologickému řešení. Tak to je taky, jak přemýšlíme o válce, ne? Že nechceš vidět tu smrt, tak se víc zaměřuješ na tu techniku. Je to část i tohle. Jo. Takže jako v tomhle ohledu ani ty F-16 podle mě jako nejsou jako nějaká jako spásná věc. Je to prostě další věc, která pomůže Ukrajině jako postupně jako budovat lepší pozici. Jo. Ale
Není to nic, co by najednou umožnilo Ukrajině prostě jako udělat velký průlom a najednou by dojel ke Krymu. Hmm. Tak já ještě jednu takovou, si dovolím jednu vojensko-technologickou, pikantní to není, ale ty jsi to načal to téma, že Američani teprve nedávno dovolili, nebo západní spojenci, dovolili využívat ty, hlavně ty HIMARSy teda i na ruský území. A spekuluje se o tom, že se to může rozšířit, ještě tady ty povolovačky, zároveň už v tom Kursku se objevila ta nějaký, já nevím už jakých národů, ty jako technika, prostě technika, ano, a nikdo s tím jako neměl problém, ale jak tohle mění tu třeba tu ruskou taktiku nebo ruskou strategii? Rusové s tím měli problém, ne? No. A tak Rusové, jako zase, jo. Jestli to je anekdota, nebo? Rusové říkají, že mají problém jako skoro se vším, ale to je pak těžký poznat, s čím mají reálně problém, jo. Tohle je zajímavá debata celá o té jako eskalaci, vlastně jestli tohle je eskalace, není eskalace. Tak o těch červených liniích, že jo? Ano. A jako na jednu stranu je pravda, že prostě Rusové jako ty červené linie kreslí úplně všude. Mm-hmm. Má jako velkou červenou fixu a to prostě všude všechno, všechna červená linie. Což je jako neužitečný proto, protože spousta toho jako reální červené linie nejsou. Zároveň, no to, což se během té války už několik červených linií bylo narušeno. Ale zároveň na druhé straně pro nás je pak těžký jako poznat, která je ta reálně červená linie. Jo? Jako zároveň spousta lidí ti říká, vidíte, prostě Rusové tady si vymýšlejí a furt jako říkají, že prostě něco byla černá linie a teď prostě tam jako Ukrajinci nasadili západní techniku a postupují jako do Ruska a Rusové jako jsou jako úplně v pohodě. Jo? Zároveň na druhé straně jako já myslím, že Rusové zase vědí, jako nebavíme se o invazi směřující na Moskvu, jo? Bavíme se prostě o desetících vojácích, kteří okupují jako území jako 30 na 30 kilometrů prostě v Rusku, jo? A Rusko je velký, jo? Že to jako ne, že takové je asi pochopitelný, že tohle prostě není úplně nějaká jako tak o nějakou podobnou věc. Invazi se pokusil Prigožin a nějak to moc dobře jako, nedopadlo. A tomu bych ani neříkal invaze, ale jo, takže jako v tomhle kontextu, a jako já si pořád myslím, že vlastně do nějaký míry je to taková dvojí salámová taktika podle mě. Jo, jak se salámová taktika jako z toho slavného, já myslím, že to, nevím, jestli to je původně, ale jistě pane premiére, jo. O tom, že jako bude jako vždycky si člověk jako veme další malý kousek a uchytí to ta druhá strana na to, což se připisovalo tehdy právě jako Sovětským svazu nebo Rusům. Já myslím, že za tu válku my můžeme vidět jako salámovou taktiku západu vůči Rusku. Ano, že my vždycky jako překročíme tu červenou linii, ale jenom o kousek. Ano. A vlastně jako nikdy nedáme úplně šanci jako říct jako že tohle už bylo ono, že tohle už je moc. Jo, že vždycky prostě tak jako tak dodáme tady pár kusů té techniky, co to říkali, že dodávat nemáme. No tak ještě jako ještě pár a tak ještě tady ten kus techniky, co to říkali, že dodávat nemáme. Jo. A postupně se to vlastně navyšovalo, že jo, tak jako že na začátku války prostě jako se dodávaly jako neprůstřelné vesty a munice. A dneska jsme u toho, že dodáváme stíhačky a jako a HIMARS, jsou útoky HIMARSu prostě na jako ruský území, jo. Tak se to posunulo dost. Posunulo se to extrémně. Jo. Zároveň si myslím, že trošku vlastně tohle jako stejně tak fungují vlastně Ukrajinci vůči západu, jo. Samozřejmě jako postupně tak jako hele, tak povolte nám ještě tohle, to potřebujeme jako. Jo. No a ještě by se nám hodilo tohle, kdybyste mohli jako povolit. Jo. A oni zároveň jako ten a jaký tam jsou ty kalkuly vlastně protože ti Rusové museli přece počítat s tím, že takováhle ta dynamika bude i z té druhé strany vlastně. To nevím, jestli museli s tím počítat, ale mohli. Tam se jinak jako co bys čekal nebo jako co bys předpokládal, že se stane? No já bych, kdybych byl Rus, tak bych předpokládal, že se stane tady toto, že ten Západ s tou Ukrajinou vlastně budou postupně jakoby tu spolupráci nevím, jakoby prohlubovat, Západ bude víc posílat a víc povolovat. A co bys s tím udělal? Prosím, kdybych byl Rus? No. Atomovku. No já kdybych byl Rus, tak já bych nezautočil na cizí stát, takže to je to budu teď taky říkat, ale ne, já si myslím, že víš co, jako, že to Rusko... Že nemůžou nic dělat. Rusko eskaluje vůči západu jako horizontálně. Jo, prostě ty jako sabotážní akce, měli jsme to i v Praze prostě, jako jinde. Jo, že jako, Rusko prostě není v ruským zájmu jako v tuhle chvíli jako někde zautočit na Finsko nebo na Pobaltí. Jo. Jasně. Nemá na to síly. Jako není v ruským zájmu jako vstoupit do konvenčního konfliktu jako se západem. Jo. Zároveň to není úplně v našem zájmu. Jako odsunout se z konfliktu s Ruskem. Tak války prostě nejsou vlastně, války neprospívají. Obecně, přesně. Jo. A prostě faktem je, že Rusko ten manevrovací prostor, jako tak jako my trochu řešíme, na co bychom tak jako ještě uvalili sankce, nebo kde bychom ještě teda Rusko jako mohli nějak jako uškodit, tak se jen tak, ale jako Rusko ty možnosti vůči nám má taky jako rozně omezený.
A to, co prostě dělá, je, že teda jako okopává kutníky. Ano. Jo, snaží prostě znepříjemnit život jako v Evropě a nějak nám to jako takhle jako vrátit. Jo. A prostě tady ty sabotážní akce malý. Protože zase na druhou stranu Rusko taky jako ví, že my už jako, tak co my můžeme udělat ještě, my už to nedodáváme Ukrajině, tak jako asi tak, co jsme ochotní dodat. Právě. A jako sankce už jsme uvalili, který můžem. Jo, takže teď jako by, a já si jako vlastně nevím, jak jinak by na to Rusko reagovalo jinak, že verbálně. Jo. A upřímně jako to, že německý jako bojový vozidla, pěchoty, Marder prostě a jako britský Challengers prostě jsou jako na ruském území, no tak jsou, no tak jako. Jo, a jako, to už se ani moc neřešilo, že ty západní vlády řekly, no to teď jsou to ukrajinské zbraně nás, tak. Jako už to nezajímá. No tak jak se by to bylo jiný, kdyby tam byli jako vojáci. No to, no, to je jiný než ukrajinský, jo. To bylo jiný. Hele, poslední dotaz? Poslední. Nebo máš ještě, Pavle, nějaký? Ne, mě šlo tady, ne, dobrý, asi. Máme asi, hodinu asi, a čtvrt? Asi dobrý. Ne, mě jenom zajímalo, jestli bys ty aktuální situace, a myslím si, že vzhledem tomu, co jsme tady dneska probírali, tak mi řekne, že ne, ale jestli bys z toho dokázal usuzovat na to, k čemu vlastně ten konflikt nějak směřuje momentálně, nebo jestli je ta situace furt nečitelná, vyrovnaná, stejná jako vlastně před rokem. Jako nečitelná bych nepoužíval, jo, ale jako my víme prostě, jaký jsou ty věci, které tu jako konflikt budou někam směřovat. Tak tím pádem dokážeme usoudit. Takže akorát my víme, které věci to jsou, ale nevíme, jak dopadnou, že jo. Jo, že jako tak to jakoby bychom se tady mohli sejít ještě jako jak dopadnou americké prezidentské volby. Já netuším, jako to vůbec není můj obor, jo. Jako a nemám nejmenší ponětí, a přitom to je věc, která bude mít jako pardon, úplně zásadní dopad na tu válku. Jasně, no teď je taky mezi dobí. Jo, že jako kdyby tohle bylo uzavřené pískoviště s plotem kolem, kde si teda budou jen ty děti hrát jenom na tom pískovišti a jako všechno ostatní bude konstantní. No, tak směřujeme spíš k nějakému jako patu. V neprospěch prostě, Ukrajiny trošku, ne? Zatím spíš neprospěch Ukrajiny. No, i když ona jakoby, pokud by byla stabilní podpora Západu a dál se nějak jako vyvíjela v té trajektorii a prostě narůst, jako podařilo by se prostě navýšit produkci jako různý druh munice prostě na Západě, probíhaly by další dodávky techniky, tak není vyloučený prostě, že ta ukrajinská pozice pro nějakou ofenzivu v roce 25 by byla dobrá. Mm-hmm. Jo. Protože teoreticky by najednou jako za předpokladu toho, že prostě ty jako ruská jako produkce nebo získávání munice už je teď nějakým jako vrcholu, kam se dostane, tak by Ukrajina mohla být v lepší munici, v lepší pozici ohledně tohodle a mohlo by se třeba, pokud se ruské síly vyčerpají v těch ofenzivách prostě do konce tohle roku, tak by se mohlo otevřít nějaké okno příležitosti prostě pro ukrajinskou ofenzivu. Ale a tam může uspět, to jako není jako vyloučené. Ale tam nemusí uspět. Ale na tom pískovišti nežijem vlastně. Jo, ale přesně, jako tady to není jako uzavřený jako prostor, do kterých může vstoupit strašně moc věcí. Jo? Asi jako ten nejdůležitější z americké prezidentské volby. Mm. A i u těch je vlastně trošku jako neznámý, jako co který výsledek bude znamenat, ale faktem je třeba, že jako nějaké jako výrazné utlumení nebo konec americké podpory by prostě jako s těma kartama významně zahýbal. Mm. Jo? Samozřejmě propisuje se to taky jako to, že my máme relativně málo, zase podle mě, nebo minimálně podle mě, naše jako schopnost vidět, v jakém stavu reálně ty armády jsou, je poměrně omezená. Jo. Bude tam jako hrát roli, prostě v jakým náladě a stavu budou jako Ukrajinci. Jo. Zase teď jsme bavili se o tom mediálním zoomu, dlouho jsme se nebavili o ukrajinské infrastruktuře. Jo. A zase nezvládám sledovat všechno, netuším vlastně, v jakém stavu je ukrajinská infrastruktura jako a v jakém stavu bude před zimou. Jo. Jak těžká bude nebo nebude zima na Ukrajině. Jo. Co to bude znamenat pro názory jako pohled Ukrajinců, prostě nějaký optimismus, pesimismus ohledně té války, potenciálně jako další útěky prostě na západ. Jo. Co to bude znamenat pro ochotu prostě jako Ukrajinců bojovat. Jo. Jak moc vyčerpaný budou ty ukrajinské síly prostě ke konci roku. Jo, že tady těch věcí je strašně moc a je tam strašně moc jako různých jako hejblátek a jako táhel, který prostě spolu propojený. Jako myslím si, že v horizontu dalšího třeba měsíce bych, jako můj odhad by byl, že Ukrajina rozšíří to nějaké jako kontrolované území v Kursku, pravděpodobně tím západním směrem prostě a asi bych odhadoval, že se tam pokusí jako zakopat a vlastně donutit nebo jako vyzve Rusy k tomu, aby se jí pokusili o tom teď dostat. Obrácení Rusové budou pokračovat v tom postupu na Donbase
A jako já bych snad věřil, že tam k průlomu nedojde, že prostě ten postup bude jako další, bude, ale bude relativně pomalej. A jako ne, a nepromění se nějaký jako rychlej průlom. A s trochou jako štěstí, pokud se potvrdí to, co jsme se bavili, že prostě ty jakoby posily ukrajinský reálně jako personální dorazí ke konci léta, tak je tam třeba nějaká naděje, že by ta situace malinko stabilizovala. Jo. A za horizont tohodle upřímně jako asi nedokážu říct, jo. Ale to znamená jako v tomhle ohledu jako nemyslím si, že ke konci roku ten konflikt bude za náma jako tak či tak. Jo. Takže, to si asi nemyslí nikdo, no. Ale jakože vlastně to vypadá, že může být ještě ten konflikt jako ještě delší, než jsme si představovali. Já nevím, co jsi si představoval. Já jsem se představoval tak 2 roky. Jo, já jsem si první měsíc představoval 3 měsíce a od té doby už nepředstavuju nic radši. Jo. Já jsem nebo nejako, ono se jako ví se, že obecně ty konflikty, pokud trvají déle než, já nemyslím, 4 měsíce, tak už většinou trvají jako více let. Jo, že prostě jakoby v tuhle chvíli jsme jako ve 3. roce, pokud se nepletu. Jo. Že už obě strany investovaly tolik, že? No, investovaly tolik a zároveň jako zjevně nikdo není schopný to urvat. Tak. Nikdo, ale hlavně prostě obě strany mají důvody si myslet, že ta situace se pro ně v budoucnu zlepší. Ano. Jo, prostě, že Rusko se může spolehat na to, že prostě věřit, že prostě Ukrajinu udolá, že postupně prostě způsobí takové ztráty. Západ, že se na to vykašle. Že se na to Západ vykašle, v Americe proběhnou volby a prostě ukrajinský prostě veřejnost se prostě unaví a prostě jako otupí. Jako a radši prostě, radši prostě přistoupí na nějaké jako... Jasně. Asi ne úplnou kapitulaci třeba, ale v podstatě de facto kapitulaci v tom, ano. Že prostě třeba jako ustoupí prostě ty jako okupované území, nikoli třeba oficiálně, ale prostě řekne, hele dobrý, tak tady prostě bude nová linie jako kontroly a na druhé straně Ukrajina prostě může spoléhat, říct se, hele, ta situace pro nás se může zlepšit, Rusové ztrácí strašně moc vojáků, není jistý, že dokážou jako získat nový ty vojáky, protože třeba prostě se Putin bude zdráhat mobilizovat a prostě vyčerpá množství mužů v Rusku, kteří jsou ochotní za ty peníze do toho jít. Ruská ekonomická situace se může zhoršit, dostaneme víc munice a techniky od Západu a může se nám podařit třeba to, co jsme udělali v Rusku, se nám může podařit zreplikovat nějaký jako mnohem silněji bráněný linie. A osvobodit velkou část toho území. Jo. Rusku dojde ta technika. Rusku dojde technika, přesně. Jo. A dokud si obě strany myslí, že jako ta situace v budoucnu jako dost možná půjde v jejich prospěch, tak tam prostě jako žádný asi jako seriózní jednání jako úplně čekat nejdou. Jo, protože a vlastně obě ty možnosti, vlastně jak jsi to popsal, tak obojí je reálný vlastně. Jo, myslím si, že z mýho pohledu určitě, protože jako já o tom mimkuloví upřímně, jo, jako já oceňuji, že mě sem zvete, jo, já se to hrozně vážím a jako já se rád tvářím, jako že o něco vím, jo, ale reálně prostě i ta moje schopnost, a jako jsem v tom nějak jako študovaný, ale prostě těch informací poměrně málo a tady se bavím o obrovských státních aparátech, který jako jsou jako tajné služby, prostě jako analytické oddělení, který všichni jako tráví jako mnoho měsíců tím, že studují ty věci, na které se mě ptáte. Jaké, jako, to si můžu představit, že prostě jako tým lidí v, já nevím, americký Defense Intelligence Agency prostě zpracovává jako měsíce studie na to, jako jaký je aktuální stav ruské armády. Jo. A jejich schopnost to říct bude mnohem lepší než moje. Jasně. A ani tyhle lidi podle mě nejsou schopní, ale jako si to říct, kam to půjde ta válka. Jo, protože kdyby si obě strany byly schopní jako o sobě navzájem říct, hele, je jasný, kam to půjde, tak se dohodnou. Že? Jasně, ale zatím obě si můžou myslet, že... Přesně tak. Jo, a přitom jako hlavně spousta věcí je prostě nějaký prvek jako náhody, nejistoty, který prostě ani fakt jako není jako pod kontrolou nikoho. Jasně, že se může něco změnit. No. Takže nikdo nic neví, Vojtěch Bojanský nic neví, my dva nic nevíme. To by bylo rád, když všichni odnesli z tohohle podcastu, ano, to, já nic já nevím. Já jsem to právě chtěl zhrnout, aby to všem neuniklo. Ale dneska jsme si povídali o ambiciozním výpadu ukrajinských sil na území Ruské federace, ale taky o ruském obléhání ukrajinského města Pokrovsk. S bezpečnostním expertem Vojtěchem Bahenským. Vojto, jako vždycky, moc krát díky, že jsi tady byl s námi dneska a díky za zajímavý vhledy a budeme se těšit zase brzo naslyšenou, naviděnou. Díky za pozvání. A děkujeme taky vám, posluchačům a posluchačkám Kolapsu. Děkujeme, že nás posloucháte, děkujeme, že nás máte rádi.
pokud nás máte rádi. A taky připomínám, že pokud se vám tento díl líbil a chtěli byste nás finančně podpořit, tak teď máte úplně ideální příležitost, a to v naší kampani. Bez vás to nepůjde. Odkaz na ni najdete v popisku k dnešnímu dílu na všech streamovacích platformách. Veškerá podpora Alarmu je totiž taky podporou našich podcastů, tedy i tohoto našeho podcastu Kolaps. Moc krát díky všem, kteří nás už podporujete či podporili, protože bez vás by nebylo co, Honzo? Bez vás by nebylo nic. K nějakému nic se blíží i tenhle díl podcastu Kolaps. Z pražského studia se loučí Jan Bělíček a Pavel Šplíchal. A budeme se na vás těšit zase příště u dalšího pokračování našeho podcastu Kolaps. Takže čau, mějte se. Čest.